Během posledního půl roku zařadil postupně dopravní podnik města Hradce Králové do ulic 10 nových autobusů. Jsou třídveřové, klimatizované a vybavené USB porty pro nabíjení elektroniky pro cestující. 5 jich bylo dodáno v červnu letošního roku, 5 teď na září říjen a v provozu by měly být teda všechny koncem října. Dopravní podnik chce v příštím roce ještě pořídit dalších 10 těchto vozů. Kromě autobusů na dýzlový pohon má dopravní podnik ve vozovém parku ještě 23 elektrobusů, které jsou plně klimatizované a mohou přepravit až 100 cestujících, z nichž 35 má možnost sezení. V loni byly do flotily elektrovozidel doplněny ještě speciální trolejbusy s pomocným bateriovým pohonem, které jsou schopny ujet až 10 km své trasy bez trolejového vedení. Nákupem elektrobusů a trolejbusů hradecký dopravní podnik dosáhl stavu, kdy více než polovina vozového parku jezdí na elektrickou energii. Počty cestujících nám a jsme rádi za to, že nám stále stoupají. Za prvních 9 měsíců jsme přepravili 27 milionů 300 tisíc cestujících, což je zhruba o 1 100 000 více než v loňském roce.